Skvělé sportovní výkony, týmová synchronizace i nádherné cvičební úbory. To všechno bylo k vidění v Královéhradecké sportovní hale Třebeš, kde se uskutečnil postupový aerobic masterclass na mistrovství České republiky a také postupové kolo projektu Česko se hýbe do škol plných zdraví. Je to vlastně soutěž určená všem pohybovým skladbám, ať už ze základních škol nebo z různých klubů, které se připravují a sportují s dětmi. Dneska dorazilo 31 týmů z celé České republiky a jsou to kategorie do 7 let, 8 až 10 let, 11 až 13 let, 14 až 16 a potom kategorie 17 až 20 let. Závodnice šly do sportovních bojů s velkým nasazením. My jsme přijeli z Pardubic a budeme tady se prezentovat se sestavou Královská garda. Máte nějaké speciální gymnastické prvky vlastně v té sestavě, nebo máte tam něco náročného? Tak určitě máme tam pro vás kliky, kiky, docela náročné prvky. Jak se jmenovalo to vaše vystoupení? Ahoj léto! A baví tě cvičit? Jo! Akci uspořádal Královéhradecký aerobic klub Hip Hop Hradec Králové.